Přestože se letošní Guláš Cup nekonal na svém obvyklém místě, ale na prostranství před základní školou, nenechali se obyvatelé Hrušek odradit a dorazili jako každý rok v hojném počtu. Tato příjemná podzimní tradice se tu totiž těší velké oblibě jak z řad soutěžících, tak z řad návštěvníků. Musíme dodržet určitý hygienický opatření kvůli covidu, no a tím pádem vlastně na vrchu nejsme schopni to dodržet, tak jsme museli požádat obec, která nám vyhověla, a přestěhovali jsme to sem, tady do toho areálu. Epidemiologická nařízení sice stížila přípravu soutěže, ale tím se pořadatelé nenechali odradit. A tak účastníci vařili guláše za přísných hygienických opatření. Z původně přihlášených 14 týmů se soutěže nakonec zúčastnilo 10 družstev. Pravidla jsou úplně tady jednoduché, my neorganizujeme, nespecifikujeme, neklademe si nějaké podmínky, nesmí mě nakrájenou, jako musí to připravovat tady, jako tu cibuli. Můžeme nachystané maso, ale cibuli musí ho dělat tady, prostě něco, aby prostě vůbec nepřišli, ale tam musí to uvařit tady, takže podmínky jsou furt stejné, jako, jo, nic se nezměnilo. My soutěžníci zajistíme vodu, zajistíme jim dřevo, popřípadě oni si řeknou na obci, tak si zajistí sami stánky teda, jo, a zajistíme jim tady toto, dáváme jim takové pozornosti, které jako dáváme už od začátku, prostě co to pořádáme, každý rok je ta pozornost úplně jinačí. No a jináč prostě zbytek si musí zařídit oni. Zdejšího Guláš Cupu se účastní místní organizace, spolky, ale i kamarádi a především výborní kuchaři. Stejně jako každý rok, také letos zde panovala přátelská atmosféra. Zúčastnili jsme se 2 roky zpátky, byli jsme druzí, a se nám to povedlo. Minulý rok jsme měli přestávku, protože se nám to všem nevyšlo, a tento rok zase vrátíme znova. A jakým jste si připravili letos guláš? Připravili jsme si guláš z klišky, což je hovězí guláš. Včera jsme to trošku nachystali a dneska popijeme u toho a uvidíme, co z toho vznikne. Připravujeme, tak dali jsme 9 kg masa a 9 kg cibule. A to je nějak dané skrz pravidla, nebo si vlastně můžete připravit, kolik chcete? Ne, toto je na každém, kolik si tam dodá, a dělali jsme svůj vývar a své ingredience a děláme z toho pěkný guláš a uvidíme, co z toho vznikne. Snad budeme první. Jsme smíšený tým, takže Ivančice, Hrušky. A účastníte se pravidelně tady tohoto Guláš Cupu? Ne, to jsme po druhé. Loni jsme byli poprvé. Vyhráli jsme. Ale to jste si připravili jaký guláš? Je to ten stejný, co loni, ten vítězný, nebo? Šli jsme do toho stejného. Všem loni chutnal, takže jsme šli do toho. Vítězná sestava a vítězný guláš se nemění. Ano, pěkně. Zatím jsme nevynechali, no. Je to super, vychází počasí, jako je nádhera, jo, lidi, přátelští, krása, paráda. A vy jste oba dva místní? No, jsme. Dalo by se říct, že jsme, já už teda moravský, ale jsou rodilý Hrušťan, takže jo. A účastníte se více těch Guláš Cupu, Guláš festivalu, nebo jenom tady tohoto? Dřív víc. Teď už jenom víceméně tady a maximálně ve Tvrdonicích, protože na to není čas, ale dřív jsme jezdívali aj po okolí. Jako. Chodili jsme hodně, no ale už nás to jaksi, ne omrzelo, ale není čas. No. A řeknete nám, jaký guláš jste si připravili dneska? Máme hovězí z hovězí klíček. A to je ten stejný, který si připravujete každý rok, nebo to nějak obměňujete? Obměňujeme, neděláme pravidelně jeden. Jako. Víceméně hovězí anebo zvěřinu, ale není dané, že třeba furt jenom z klíšky, že obměňujeme maso. Takže dělali jsme i fazulový, jako ten umíme, ale teď jsme zkusili si klíček. Klíčka z bíčka. V Hruškách hodnotila ty nejlepší guláše tříčlenná porota, která rozhodně neměla snadný úkol. A o jaké ceny účastníci soutěžili? Vždycky jsme měli věcné ceny, ale už od loňska jsme změnili taktiku, nebo prostě, protože některým soutěžníci se to nelíbilo. Takže dáváme peníze, dáváme prostě za první místo dávame 3000, 2000, 1000 korun a za nejlepší stánek dáváme poukázky na nákup v obchodech.